městečku ležícím na horním toku říčky Křinice, které proslavil například hudební skladatel August Strádal, se tak trochu zastavil čas, což je také jeden z důvodů, proč se do krásné Lípy sjíždějí turisté ze širokého okolí. První písemná zmínka o tomto území pochází ze 14. století. Na město ale byla krásná Lípa povýšena až o více než 400 let později. Svého času se město stalo centrem textilní výroby. Vyráběly se zde především punčochy a úpletové zboží. V roce 1925 byla v krásné Lípě zahájena výroba legendárních motocyklů Bemerland. Ke krásné Lípě dnes náleží původně samostatné osady. Dlouhý důl, Heli, Kamenná horka, Krásný buk, Kyjov, Sněžná, Vlčí hora a zahrady. V současné době mají především rekreační charakter. Jednou z dominant centra města je kostel zasvěcený Máří Magdaléně, stojící na svahu nad náměstím. Stojíte-li na náměstí zrekonstruovaném v roce 2010, určitě nepřehlédnete dům Českého Švýcarska s velmi zajímavou interaktivní expozicí. Ubytování v krásné Lípě poskytuje Lipa Resort, a to hostel, penzion i hotel. A chcete-li ochutnat pivo Falkenstein, tak určitě v Křinickém pivovaru. Za zmínku stojí i zdejší městský park. Navazuje bezprostředně na město a jeho hřbitov pozvolna přechází v lesopark. Lesopark vznikl ze zadní části městského parku a je jak místními, tak i turisty hojně vyhledáván. Částečně za to určitě může i skutečnost, že je tvořen pouze původními domácími rostlinami. Oběma částmi parku prochází naučná stezka. Při procházce parkem narazíte na sochu lva, trhajícího pruskou orlici. Na svém žulovém soklu měla bronzové desky se jmény padlých v prusko-rakouské válce z roku 1866. Budete-li mít ještě dostatek energie, nechejte se zlákat k nedaleké vyhlídce s názvem Kamenná horka, která udělá radost všem milovníkům krásnými pohledy na krajinu Šluknovského výběžku.